Všechny, zvlášť tady vítám pana ministra zahraničí a za rodinu je tady Františka Jirousová, kterou nemusím vítat, to je tady doma. Já nebudu dlouho mluvit pro ty, kteří neznají knihovnu Libri Prohibiti a těch je tady málo, tak řeknu, že se zabýváme samizdatovou a exilovou literaturou. A Ivan Martin Jirous jako samizdatový autor sem patří a byl to náš přítel a proto mu věnujeme tento večer. Bude mluvit Martin Machovec, který snad dokonce i zahraje, jsem slyšel. A potom tedy zahraje doopravdy Mikoláš Matila. Hodnotíš Pachovce, když ještě nehrál. No, kdyby tady byl Honza Lopatka, tak by řekl, že hraje jako prase, ale já jsem nic neřekl. A promiň, promiň. Už by tady zajímavý hrál jako prase. A takže po Chadimovi přijde to hlavní a sice Jiří Hanák nám přečte něco. Já jsem omylem napsal, že bude recitovat, ale on to přečte, takže omlouvám se. Bude číst nějaké texty Martinovi a pak já si ještě vezmu na chvilku slovo a řeknu vám, kde se dá kouřit a co tady bude k pití a tak. Takže prosím. Děkuji za slovo, dámy a pánové. Já vás dlouho nezdržím. Mě se Jiří Gruntrát pozval, abych vám tady, jak si ten večer, jak si uvedl, jakýmsi rádoby odborným příspěvkem. To se sice pokusím, ale myslím, že to nebude taková sláva, proto jsem se také rozhodl, že to doplním, že budu fušovat nejen do literární historie, ale také tedy do recitování poezie a dokonce i do zpěvu. Ale bude to krátké, takže se nemusíte příliš bát. Já, než bych tedy se dostal k tomu, k čemu jsem tedy byl přizván, tak bych na začátek chtěl přečíst text, básnický text Ed Sandersa, který jsem dostal od zde přítomného Váni Výhanzla a který jsem včera na výzvu zde přítomného Franty Starka Čmíase přeložil. A je to text, který, prosím, já ho vidím, nelze ho přehlédnout. Anglicky tedy in honor of Magor a překlad tedy zní takto, je to kratičké. Na Magorovu počest. Ivan Jirous, milovaný Magor, odešel. Odešel, jak říkají buddhisté, Parasam Gaté. Neznal jsem ho dobře,
ale cítím jeho přítomnost ve všech svých pozemských skutcích. Sláva ti na věky, skvělý Ivane, můj bratře, dokud je čemu se smát, dokud píšeme, muzicírujeme a svobodně tančíme a tančíme třeba i v sedě, ve stopách času. Napsal Ecendr ve Woodstocku ve státě New York v listopadu po smrti Ivana Martina Jirouse. Takže to je na úvod. Tedy ještě k tomu, že k Sandrisovi, jak víte, vlastně je poslední žijící člen skupiny The Fox, která byla velice inspirující pro český underground, tedy na počátku 70, na konci 60. let. Teďko tedy k tomu, co jsem tedy měl za úkol trošku něco pojednat o Jirousovi jako básníkovi. Já jsem se rozhodl, že využiji jedné své starší takové kratší studie, to vlastně polemika, která vyšla v kritické příloze Revolveri číslo 17 před řadou let a jmenuje se Magor jako parafrázista a zloděj a též jako lard pur lardista. To nemá znít pejorativně, ale protože pokládám, že nikdo z vás to nečetl, tak jsem si řekl, že to trošku opráším a doplním a nakonec bych ještě k tomu přidal jako ilustraci takový poněkud překvapivý objev právě jako tedy na dotvrzení toho, co tedy zde se snažím, na to se snažím poukázat. Mně osobně na Jirouse básnickém díle a uvěděl jsem se vlastně teď, když jsem sem jel, připadá jaksi jedna z nejzajímavější věcí, takové to napětí mezi onou pověstnou, primitivizující, barbarizující formou a mezi obrovským bohatstvím různých literárních narážek, výpůjček, citací, které jsou často velice dovedně maskovány, takže opravdu je to trochu někdy detektivní pátrání. Komentáře k Magorově sumě něco z toho tedy zachycují, ale zdaleka ne všechno. Vzpomínám si někdy v koncem 70. let u Egona Bondyho jsem se setkal jednou takhle s Jirousem a Bondy mu říká, když Jirous něco četl, ano, vy jste polymorfní básník. Co tím mohl Bondy myslet? Domnívám se, tím myslel právě to, že vlastně Jirous tedy svoji tvář, komu to zvořile, básnickou teprve hledá. To bylo ovšem samozřejmě před napsáním labutích písní. Sám Jirous, jak víte, vlastně v 70. letech svoji poezii nijak zvlášť neprotežoval. Důkazem jsou sborníky samizdatové, undergroundové, ani v jednom z nich byste nenašli žádný Jirousův verš. To se samozřejmě výrazně změnilo až tedy v 80. letech a ať chceme či nechceme, dnes je Jirousovo dílo uzavřeno, tak musíme konstatovat, myslím, že asi o tom není pochyby, že právě labutí písně jsou o ním šedévr, jímž je poměřováno vše, co bylo předtím a také vše, co bylo potom. Tam se pravděpodobně Jirousovi nejvíce podařilo najít sama sebe, tam se skutečně našel, tam je vyvážena ona dejme tomu, záměrně, nepochybně záměrně, jednoduchá rýmová struktura, forma básnická, že s těmi četnými právě kulturními, literárními narážkami, které často jdou tak daleko, že je to ku podivu. Kdybychom vzali nedávno, že tedy na pohřbu Martina Jirouse připomněli Jiří Kuběna několik jmen. Některá jsou zcela zřetelná, samozřejmě moravská katolická tradice. Byl jsem rád, že připomněl také Karla Havlíčka Borovského. Vezmeme-li si tedy texty labutích písní, pak ona forma básnická nám daleko spíš než Rilka nebo Eliota připomene Karla Havlíčka Borovského nebo Gellnera. Že? A přičemž, a naschvál jsem se podíval, ani jednou není o Gellnerovi nebo o Havlíčkovi v Jirousovi básnickém díle zmínka. No to je četné zmínky, přímé i nepřímé, třeba právě o Rilkovi nebo Eliotovi, o amerických básnicích, často zmínil se milovaném Kennethu Patchenovi a o další, že to obrovské literární a kulturní zázemí, které tedy Jirous dokázal prostým si svěršu vyjádřit, že je konfrontováno s tou prostou formou. Já bych právě řekl, co mi napadlo, přesně toto je tak trochu konstanta celé undergroundové kultury, že, kterou vytvořili v 70. letech vlastně jednak ti barbarští primitivní rockeři,
ruku v ruce s těmi vzdělanci. To zvláštní napětí, které tam je, které vzniklo díky tomu, že vlastně do toho geta byli zahnáni, že lidé, kteří tak by neměli dost dobře důvodu spolu komunikovat, tak to vlastně myslím, že teda jeden ze zdrojů oné pozoruhodné jaksi hodnoty toho, co vlastně celý underground český tedy generoval v 70. letech. Takže to je k tomu, co se domnívám, že je jednou z možností, jak přistoupit, a možná snad jednou z nejlepších možností je přistoupit k interpretaci Jirousova básnického díla. Teď jenom těch pár ukázek k tomu, co se domnívám, že tedy je právě opravně k tomu, abychom vnímali tedy Jirousovo dílo právě jako dílo zatížené, ale v tom nejlepším slova smyslu, těmi mnohými literárními reminiscencemi a jak to vlastně často je velice dovedně maskováno. Původně ten text byl psán jako polemika s Markem Weichrem, který napsal to číslo předtím text Magorův tah, kde dosti kritizuje Jirousovo básnické dílo. Tedy přečtu jenom to mimo tu polemiku. Jirous je přímo klasickou ukázkou učeného literáta dneška, jakkoliv je u něj tato skutečnost mnohdy dovedně maskována takzvaným pseudoprimitivismem, incitností či takzvaným deklasovaným jazykem. A v neposlední řadě též absence uvozovek u textů od jiných autorů vypůjčených, citovaných, více či méně parafrázovaných a vlastních textech jaksi využitých a upotřebených. Za nejcharakterističtější rys veškeré Jirousovy básnické tvorby považuji to, co bych si troufal nazvat tvůrčím epigonstvím, například rodu Brucknerova či Filova. Jirous je mistr vytváření metatextů, literatury o literatuře, literatury literaturou inspirované. V podstatě jde, jakkoliv se to zdá absurdní, o typický lard pur lard. Jirous velkou částí svého díla přináší tvůrcům srozumitelným, opět jen, tak říkajíc, zasvěceným, studovaným, učeným čtenářům. Četné Jirousovy básnické texty se citacemi, narážkami, hypůjčkami, parafrázemi, reminiscencemi a tak podobně jen hemží, jakkoliv jsou tyto mnohdy rafinovaně skryty. Jirous zkrátka svoji vzdělanost nikdy nezapře, nikdy se od ní nedokáže odtrhnout. Byť by se o to občas snažil, čož s výsledkem je ovšem jenom ještě sublimovanější mystifikace. Na mnohé z básníkových, tak říkajíc ohlasů, ovšem již jeho interpreti přišli, mnohé jim možná i nadále uniká. Tomu ještě poznámka, když jsme dělali podruhé a rozšiřovali aparát poznámkových sumě, tak já jsem za samozřejmě hrozem chodil a něco jsem trošku tušil, něco jsem viděl, ptal jsem se. A pak jsme to tedy skončili s tím, že říkala, víš, tam by toho bylo tolik, to bylo prostě na další dva roky. Tak jsme toho nechali, že prostě takže to je na další baratela, aby tedy mohl dát. A proto také si myslím, že toto stojí za připomenutí, že tam ještě mnoho nevybádaného. Jen jeden příklad o něj výpůjček, a to zrovna od básníka, který nepochybně od Jirousova básnického rodokmenu přináší velmi výrazně. Cituje-li Marek Weicher Jirousovy verše z básně Über das geistige in der Kunst z roku 1990 zbývky Vidřije Mediokrý, které zní takto. Komu to tak strašně prospělo, že tolik milionů lidí nic ze života nemělo? A s tím, že jde o takzvaně, cituji Weicherova slova, deklarativní proklamaci, o příklad, opět cituji, sílící inkoherence básnického výrazu, uniká Weicherovi, že jde ne snad o parafrázi, ale o téměř doslovný citát, a to ze závěru Bondyho poemy Zbytky eposu roku 1955, cituji. No tak vidíš, co jsi z toho měla, že jsi nic ze života neměla. A zajímá mě, kdo z toho, co měl. Za to pomohlo Stalinovi, jenž tě v životě neviděl. Komu to tak hrozně prospělo, že tolik milionů nic že ze života nemělo. K tomu ještě se možno také dodat, že samotný titul pochopitelně je vlastně citací v knihy Vasily Kandinského, že Über das geistige in der Kunst. Takže celé to je literární koláží. Jirousovy básnické texty mají ovšem nepochybně mnohdy charakter koláží snad i, tak říkajíc, jak opět cituji Weichera, neústrojných,
ale při bližším ohledání se přečasto může vyjevit též jejich druhoplánovost, mnohovrstevnatost, mnohovýznamovost. Jirous totiž pracuje s básnickým textem jako středověký malíř, sochař či architekt. Novodobá takzvaná původnost, originalita je mu cizí. Hodnotu jeho díla tato skutečnost přitom nijak nesnižuje. Pár příkladů ke vztahu Jirousovy poezie v dílu Egora Bondyho vybírám jenom ty, co tady píši, tak, co tady uvádím, tak jenom ty nejmarkantnější. Dvojverší. Ať se mi nikdo nediví, že budu jurodivý, z Magrovy krabičky z roku 79, reaguje na Bondyho text ze sbírky The Plastic People of the Universe z roku 76, které znějí takto. Každý se jen diví, že jsem marxist diví. Ťapka nad to říká, že jsem jurodivý. Další příklad. Text Jirousův. Cituji. Nad Karlovým mostem šesticípá hvězda. Nebo se mi to zdá? Nad Karlovým mostem šesticípá hvězda. Je ze sbírky opět Magorova krabička z roku 79. Tento text je parafrází Bondyho textu Prší, prší, konkrétně jeho druhé strofy. Cituji. Mlha si sedla za okna, po celém městě je tma, je konec, nebo se mi to jen zdá. A za další příklad. První do verše z nepomenované básni z ochranného dohledu z roku 85. Cituji. Co můžeš odložit na zítřek, nedělej dnes. Jsou parafrází dvou Bondyho veršů z básně roku 62. Jejíž první strofa zní. Co se dá udělat i dnes, to na zítřek je lépe odložit. V tom naší moudrosti je mes, když místo sebevraždy jdeme souložit. Předposlední ukázka už to bude. První na verše z nepomenované básně z Magorova Soumraku z 85 až 97. Cituji. Nad námi velký vůz, v duši pusto, jsou parafrází Bondyho dvojverší, cituji, tak jdeme, zabývajíce se filozofií, nad námi velký vůz a mohu říci, že jsme už urazili pěkný kus. Je to závěr z poemy zbytky eposu roku 55. A poslední ukázka, dva verše, které znějí. Miloval bych tě, i kdyby svině byla. Je to z textu s incipitem Mouchy, mouchy, mouchy z sbírky Magorova děťátka z 85 až 97. Jsou snad ohlasem Bondyho textu ze sbírky Totální realismus z roku 1950. Cituji. Má láska k tobě nepřestává na tvém životě. Možno-li po smrti tě budu milovat ještě víc. Až umřeš, budeš už vůbec moci milovat jenom mne. To je tedy těch připomenutí těch pár bondyovských narážek a teďko bych zakončil úplně jinými, tedy jiným okruhem narážek. Jak víte, tak Martin Jirous měl velice rád film Cool Hand Luke s Paulem Newmanem a velmi rád zpíval tedy překlad Františka Vrby, překlad tedy té písně, která je ústředním motivem, a on to zpíval v nepatrně upravené podobě, tedy ten mimochodem ten překlad se objevuje vynikající přímo v titulcích toho filmu, a originál tedy zní takto. Já vás nebudu dlouho, ale protože asi znáte, tak jenom připomenutí je to, jak jednoduché, jestli to dovolím. Tedy originál zní takto. I don't care if it rains or freezes, as long as I've got my plastic Jesus sitting on the dashboard of my car. Comes in colors pink and pleasant, glows in the dark with spirit essence, take it with you when you travel far. Get yourself a sweet Madonna, dressed in rhinestones, sitting on a pedestal of a baloney shell. Going 90 high and scary, cause I got a Virgin Mary, ring me, I won't go to hell. Jo, tak to je dosti známá. No a teďko v překladu tedy Frenčka Abry, jak si tedy pravděpodobně sám Jirous trošku upravil a velmi rád jí zpíval. Myslím, že většina z vás jí zná velmi dobře v jeho podání.
ať si mrzne nebo chlístá, z plastiku mám svýho Krista nad volantem přímo před sebou. Růžový je vždycky ve tmě, světelku je totiž ve tmě, vedu ho sebou na pouť dalekou. A s Madonkou to máš to samý, posázná drahota, podstav si mušliček na sklap. Když si to tak stovkou kalí, nemám strach, a to si chválím, Donka mě chrání od pekla. Takže to je to, co zpíval rád tedy Martin. A teďko to, co mi vlastně řekl na poslední chvíli, na to nemůže nikdo přijít. A je to sice uvedeno po tom druhém vydání Makrovy sumy, ale tedy ten poslední operát má asi 150 stran, kdo by to tam našel, takže věřím, že to nikdo z vás tam neobjevil. Dva texty z Magorových hlavutích písní jsou samozřejmě obsahově úplně jiné, ale rytmicky jsou postaveny právě na tomto, tedy na tomto překladu. Jo? Takže vlastně je to celé, je to vlastně připomínka toho jeho milovaného textu a té milované písně. Já tu první, tu druhá je hrozně smutná, nevím, že to zvládnu, zkusím to. Na první ještě se rád je. A vy je znáte velmi dobře. Pořád, pane Bože, věřím, že mě nevydáš té zběří, tak pevné trvám naději. Přesto, když kadr zaříží, leknu se, že jak vavřičci svatému roštvy chystají. Jo? Takže to je jedna a ta druhá je... Ať mám, či nemám na kahánku, vrátě mi stejně na sopránku, nezahraje už ve Víni. Tam na radosti v počernicích zašla je pípa i rumby, je to všechno podivný. A že mě koně vyvádějí, nezazní mi je po naději v tom světě malým. A že mě koně vyvádějí, nezazní je po naději v tom světě maligní. Tak to je všechno, děkuji za pozornost. Děkuju a promiň za tu ošklivou úvodní řeč. Teď prosím tě, že hraješ a pak bude takže se nemusím představovat, Mikuláše Chadimu znáte a potom... vystoupí pan Jiří Hana, kterého už jsem zmínil, takže já už teď někam zalezu do kloutka. Já zahraju jenom takovou znělku za tím, abych uvedl pana Hanáka vlastně. Thank you.
Kteří jste se tady sešli, jsem Ivana Jerouse nikdy osobně neznal. Párkrát jsem ho zahlídl na různých místech, ale nikdy jsem mu nestál tváří v tvář, ale protože on už nikdy nebude moci se sám dostavit na kterýkoliv večeru nebo odpolední nebo dopolední, které se budou konat na jeho počest, tak už od teď bude vždycky potřebovat nějakého zástupce. A já jsem ten jeden z těch zástupců, kteří dneska ho musí nahradit a budu číst jeho texty. První bude z textu, který jsem vlastně prvně od něho četl. Bylo to někdy v 84-85 emigraci a tenkrát jsem si ho představoval úplně jinak. A když jsem nevěděl, že v Humpolci a později psával sám básně, že měl rád Andreho Mišova. A když jsem ty verše četl, tak jsem najednou viděl křehkého, bezbraného člověka. Já si ho z doslechu představoval úplně jinak. Nebudu vám ty verše číst tak, jak by to četl on, protože já jsem si vždycky myslel, že autoři si mají číst vlastní texty sami. I když já jsem se léta živil tím, že jsem jiným autorům ty verše četl, tak jsem sám proti sobě, ale bohužel, protože to není možné, tak ho já zastoupím. Takže první budou části z labutě svatého ducha, která mně připadala, i když je to řada kratších básní, tak se z nich dá v podstatě udělat takový jeden jediný proud. Takže ono to bude vypadat jako téměř jedna báseň. Takže labuť svatého ducha. Jak dlouho, Bože, ještě snesu, že žiju v ustavičném stresu. Tak dlouho, jak se tobě zachce, potrvá moje frustrace. Pokorný jsem, přemáhám strach. Dnes budu tě prosit v modlitbách, abys mi aspoň potom všem položil do úst k básním šén. Monotónní můj itinerář posledních let. Jako bych už jen s eskortami měl Čechy uvidět. V klášterci na pohří na Římse spatřil jsem panu Marii v elipse paprsků zářivých. Nepomodlit se byl bych hřích. Z Chomutovského jel jsem soudu. Poslední léta rodnou roudu vidím jen na eskortách. Víš ty, Bože, vůbec o mně, že jsi mě zavřel v tomhle domě? Vzpomeneš si někdy na mě, jak tu sedím v hnojné jámě? Stvořil zbavříný o měj, co z toho si schystal pro mě? Odsoudil jsi mě k marné slávě? Nebo pojdu někde v slámě? Na Mírově jsem makal v kapli, když teďka po čtvrtý mě lapli, šoupli mě dělat do kostela a v klášteře je moje dcera. Ptám se tě, pane, vážně zcela, ač trochu s potlačeným smíchem. Nechceš mě nakonec mít mnichem? Z téhle noci mě nezachrání ani kohoutí zakokrání. Modré krajiny tetování rozezněly se ostrým tónem, šustí pytlíky s acetonem mlaskají pederastu ústa, venku zamříží tma je hustá. Kdybych to nebral religiózně, bylo by mi zde věru hrozně. Svět
se připravuje k střetu, já v kostele plném skřetů přijímám autogenu plamen. Je to plamen pekla, pane, osvobod mě od něj. Amen. Neštěstí se vždycky bytě vracím k religiozitě. Jak se však trochu zabydlím, tak se zas ani nemodlím. Přimluvy by se snad měli svědci v nikách na průčelí. Se svatým Hugem slabutí odpustit mi můžeš jenom ty. V patře nade mnou 22 andělů přilepilo se na pilastry. 10 let, 20 v údělu. Lidi zde mají hrozné flastry. Sedí v kostele kolem mne. Ne věčné lampy. Zemní plyn na jejich tváře vrhá stín. Bože, je teprv poledne? Nebo pat na svět soumrak už? Je bomba jenom velký nůž? Poslední listí vítr rve na dvoře z hlohu, nebo se zazelenají poznovu? Řekni mi, je kolem nebes taky kůra jako na stromech na zemi? Nebo jen kůry andělské obklopují tě v slávě tvé? Je oheň v srdci prázdnoty? Jsi v prázdnotě to, Bože, ty? Mrazivý sever horký jich je pupek světa v kartouzích. Jako tu ší labutí, kdo mě ohýbá, pane? Ty. Bez oltáře je presbytář, od hořáků jde pekla zář. Modlím se vždycky v neštěstí, kamenům, svědcům na tvářích jemný déšť, jemně šelstí. Vidím, že píšu o pekle, matně, špatně a rozvlekle. Cti žádosti mě, svatí, chrajte. Aspoň si nemyslím, že jsem Dante. Jenom to, pane, vědět chci, jestli už teď jsem v očistci. Špatně se skládá elegie, když kolem cucají si pije a každý rým je na to chudý popsat, jak kouří si zde údy. Abych zas nepsal výtržnicky, zaznamenám sporadicky, jak jeden odsouzený přelíz druhému zločincovi penis. Ty tam jsou směrekami srasti, upad se mezi pederasty, odpust nám, Bože, naše viny, usmívají se androgyni pod klenbou nahoře. Odpust nám taky naše hříchy a povzdech posílám ti tichý. Navrať mi, Bože, lásku. A teď bude dlouhá 13-minutová skladba na počest Ivana Jeruse, Mikuláše Kadiny. Dočkal jsem už svého provazu, už jen příčel. Konečně dočkal jsem už svého provazu,
už jen příčel. Přes rybní koulejí sudy děti se kloužou, bába táhne otec. Přes rybní koulejí sudy děti se kloužou, bába táhne otep. Fouká mi pod kabát, fouká mi pod kabát, fouká mi pod kabát. No.
že co chvíli dělám, tak chci trošku poznat autora, i když ho neznám. A proto jsem četl řadu rozhovorů s Ivanem Jirousem a tady jsem si vybral něco, co si myslím, že jeho slovech bylo velice podstatné a co mě chytlo. Každý z nás má nějaké imágo ve světě. A jakmile se jednou vrhneme na veřejnou dráhu, tak ho sebou zřejmě musíme nést. A já tady, jak jsem zjistil, jsem pro mnoho lidí korelativem toho, kam až můžou a kam nemůžou. Třeba jeden výtvarník, který ho nechci jmenovat, protože působí v první kultuře podle tohoto hloupého dělení, mi řekl, každopádně si stanovil linii, kam můžeme a kam ne. Jsem rád, že jsem to pro některých lidi stanovil. A Ivan Jirous se tady skutečně dnes objeví, i když jenom v záznamu. A ještě než ten záznam uslyšíte, uslyšíme, protože ho také uslyším poprvé, tak bych rád ještě přečetl druhou část z Labutě svatého Huga. Málo je líbezný svět tady v předpeklí. Už i ty divizny na dvoře odkvetly. Tuší snad jenom Amnesty, v jakém zde žijem neštěstí. Chystají pro mne vyhnanství. No, proč ne? Nebeské panství stejně mi nikdo z nich nevezme. Určují pohyb, pobyt. Jsou to bloudi. Kde budu bydlet? Jenom Pán Bůh nakonec rozsoudí. Skrz mříže slyším přes tu dálku na nebi vití vlkodlaků, ze slunce vyskakují štíři. Začal rok 84. Moje lásko má naděje. Nic zvláštního neděje se tu. Jen večer asi, jak včera na javor v ambitu, přiletí konipasy. Už vědět nechtějí holčičky z Francie. Už se nic neptají, jak mi tady je. Už na mne nemyslí holčičky z Licea. Už jsem je omrzel docela. Řek neboštík Vion, kdeže loňský sníh. Teď francouzská láska skáče po jiných zajících. A závěr. Každý básník tvoří, jak umí. Říká Bundy a ten tomu rozumí. Ti druzí píší na dobříši. Dobře jim tak. Já formou ich klášter proslavím v kartouzích. A teď udělám takhle prstem a ozve se Ivan Jirous. Neozvá. To bylo směvý. Co ti Magor Dor? Jedřichu Fučíkovi. Obklopení nenávistí, demům dáme na událistí. Já vězel bezpráví, demům dáme na událistí. Vaše duše se k Bohu vrací, já se zjím nad svou dedikací. Tak je mi líto, že jste ani nepočkal na mé věnování. A to je července 1984. O milost, Pane Bože, prosím pro všechny, pro nás, které tvůj syn zachránil svojí smrtí kříže. Volám tě vroucně skrze mříže. O nebe prosím Ježíše pro mučeníka záviše. Do rukou jeho prosbu kladu za mučeníci Miladu.
syrové na sruka žráně, vysvoboď mě už prosím letně, Martě Františce Juliáně, andělé, ať se snesou nad mě. Rozetnutý plášť nebezbáně, tmu až odále nečekaně, iridiový meč tvůj splane, nad zemí v bouři rozpoutané. Paní Marie s děťátkem andělé drží rouchalem nad zaroseným trávníkem. Slunce skryté za obzorem růžový přísvit vrhá sem, tiše v červáncích půje zem. Paměti mojí cedníkem propadá se svým zaslibem tady v prostoru chrámovém. Milost máš, Pano, v srdci svém, odpust mi, prosím, odpust jen, že jsem takový, jaký jsem. Tak nevím, když modlit se neumím, jestli modlit by skládat svým. Nedboje, co si myslí Řím, Panence Marii hovořím. Anděl smrti si prohlíží pskony na veřejích. Jako okov se pohlížil do studně duševých. Slunce za mrakem schoulené po zlatí holem. Hříšník si smutně vzpomene na věčný Jeruzalém. Duha se klene na nebi a z mraku i v něm žijí. Někdo chce štolu políbit, okénku podrůží. Svatý Prokope, ty, který jsi patronem zemským ve své slávě, nedopust, aby tvá moc slábla. Tak jako dokázal jsi to kdysi v místě klášter na Sázavě, po celých Čechách skrot už dábla. Modlím se k zemským patronům, ďábel ať opustí náš dům. Svatý Václave s bábou Ludmilou, spas svou ubohou zemi spanilou. Svatý Martine, přímluvče mocný, ty slíbal rán malomocných. Já mám nemocnou duši, víš, zdali ji také zaujíš. Svatý Martine vojáku, pomoz mi, pomoz žebráku. Svatý Martine stůl, zbav mě od nočních můr. Jel mi prostřed břečtenem v korunách dubů jmený, veselější se nestanem, proč bychom smutní být měli. Na kůře olší chroše, ve stěnách domů plísem, minuli pachavé rozkoše, hlubší nás svírá tísem. Zasprutý mříží na oknech a ruce vpoutané, to abych aspoň v těchto zdech sepjaté měl je, Pane. Hora s vlečcem omotaná, řeka pláčem naplakaná, pol soubrať nepíná, na mukách se Kristus spíná. Snop po vzíslem přerázený a hrobdami zarázený. Svíce plameny protknuté, srdce stýrané okrutně. Ústa se vřeráte kostí, mráz zahryznutý do kostí. Kosty křížem probodené, nebe oblakem zahalené. A oči hrůzou vytřeštěné, hořící nápis přečtou v stěně. Na nebi světlo nevídané, nad kmínem je půlna plane, co v písmu psáno, to se stane. Po vlně horká se zakane, rovno beránka urousané,
zraněmi svými osuš, pane. Spí apoštoli Getsemani, Kristus sám usmívá se mně, do ticha tiše zazní, amen. Laudate celi de super, andělských slyším šustot per, od křídel válek cítím vát, končí noc, nemusím se bát, bát se a zoufat. Laudate celi de super, povětří svěží bez příšer, kreatury moci nečisté, zase andělé se mnou jste ve světle jasném. Prohráte celý den super, starosti od nás odeber, jako to děláš s každým dnem. Modlitvě vděčné zůstanem před úsvitem. Kdybychom uměli být sami, jenom se svými modlitbami. Ale Bože, je mi líto, modlit se nemůžu, neumím to. Přece mohu, prosím, neodmítej oraci stručnou. Miluji tě. V úzkostech volal jsem beránka, těsná je moje skořápka. V neklidu nocí v hrůze dní prosil jsem a ti uvolním. Bělejší labránka bílá kolem něho záře, ustrašeně před ní blednou našich mučitelů tváře. Ty, který jsi měl korunu strny, ustrň se nad námi. Zatřpití se ciborium, bílým zatřpití se světlem, posil pane naši víru, před ukrutným spas nás pekem. Ty, který jsi měl rukou hřeby, pomoct nám potřebným. Zlaté světlo nad monstrancí do nebe se zářit vrací, vzhůru míří naše srdce, k modlitbě si tisknou ruce. Ty, který jsi visel na dřevě, zachraň nás věrné. A nejtěžšího mezi hříchy, prosím tě, zbav mě, totiž píchy. Na chvíli vítr, co a nekam chce spích, skrytý je Bůh, jen čeká hostých, ještě ne krev, v kalichu bílé víno, k oltáři letí prostáček Kupertino.
šéfe, jak si přijete? Potřeba bude ještě pan Hanáček. No, to je na vás. Ivan Jirous o alkoholu a psaní. Samozřejmě, od práce u psacího stolu alkohol odvádí. Mluvil jsem o tomhle problému se sinologem doktorem Králem při letu z New Yorku a zjistil jsem, že nám ty všiváci lhali opravdu ve všem. I v tom, jak psali čínští básníci. Mým ideálem totiž vždycky bylo psát jako oni. Takový ty krajinný drobnokresby. A já vždycky myslel, že je psali při čaji nebo při víně za svitu luny. Není to pravda. Doktor Král mi řekl, že pili ty nejhorší rýžové kořalky a neustále se pohybovali na hranici delíria. Vidíš, intuitivně jsem k tomu tedy celý život směřoval. Fakt je, že takový ty nejjemnější básně, takový to předivo, který se skoro trhá, člověk napíše právě po několika denním pití, když už přestává rozlišovat, co je sen a co skutečnost. Netvrdím tím, že alkohol je základní podmínkou pro psaní poezie. Labutí písně, jak víš, jsem napsal úplně střízlivý. Ve vězení, jak taky víš, je ale na člověka vykonáván tlak jinými způsoby. Už můj první guru, Kamil Linhart, v raných 60. letech řekl nádhernou větu. Normální vědomí je blbec. A to platí o poezii především. Jde o to, když už se pohybujeme na té hranici delíria, udržet tu balanc a občas sklouznout zpátky do reality. Odpočinout si, aby se v tom člověk neutopil a nespad na tu druhou stranu nože. A abychom nespadli na tu druhou stranu nože, tak, jak říká Mikuláš, mně se nejvíc líbí jeho pohádky, tak vám jsem vybral dvě pohádky. Obě pro Františku. Ta první. Za některých nocí je všechno opačně. Myškám narostou křidýlka, vznesou se do povětří jako vrabci a celou noc poskakují kolem komína a cvrlikají. Ptáčci se schovají do myší děr a zubou zrní, co tam myšky schovaly. Vajíčka zalezou zpátky do slepiček a Láďa se potom diví, jak slepičky málo snášejí. Měsíc svítí jako sluníčko, ale není to vidět, protože ovečky běhají po nebi a celý ho zakrývají. Šneci opustí svoje domečky, sednou si na ně a mávají na sebe tykadlama. V takové noci vyleze všechna voda ze studně a když si máma včas večer nenapumpuje vodu, musí čekat až do rána. Jak je studně pod pumpou prázdná, fouká v ní velký vítr a pumpa skřípe ze spaní, protože její zima sprůval. Oheň v kamnech studí a pokličky na kamnech zalejzají pod hrnce, aby se trochu zahřáli. Někdy venku prší ze spoda nahoru. Z takové noci se nejvíc radujou plivníci. Využijou zmatku a schovávají věci. Máma je druhý den hledá a naříká. Jediný, co je v takové noci v pořádku, je kočka. Leží u kamen a zdá se jí o ohromný misce mléka. Františka a Martička vypadají, jako by to byly hodný holčičky a pěkně spinkají, aby nebudili mámu. Ráno se zase všechno vrací do pořádku. Ptáčci cvrlikají, jako by se nic nestalo a myšky jsou v dírách a dospávají proflámovanou noc. Oheň už zase ohřívá Františce snídani, voda rychle zalízá do pumpy, ale v pumpě je malá díra.
tak to všechno nestihne. Aby nikdo nepoznal, že byla na výletě, rozprskne se do maličkých kapiček rosy. Každá kapička je malinký rybníček a v něm plavou malilinký rybičky. Podobné kapičky se taky dělají Františce na nose, když je jí horko. A Františka si utře nos a pohádky je konec. A teď, jak do pohádky může zasáhnout i realita života. To mě napadlo, když jsem si přečetl tuto. Opět pohádka pro Františku. Ta krajina byla vláhny. Dovnitř se lezlo hrdlem po spuštěném prostěradle. Pod ně se rozprostíralo zrcadlo. Od hlubokého úvozu k malinkému osikovému hájku. Po zelených listech osik lezly červené berušky a každé ráno zpívaly. Zelená je zdravá barva, ať je to brouk nebo larva. Jen co najdem někde mšici, sebrem ji rychle lžící, strčíme ji do pusy, ať se v puse udusí. Čarodějnice, která bydlela v hájku, jim vždycky hrozila. Vy máte chutě nedožery. Když byla čarodějnice malá, nikdy se doma nic zeleného nevařilo. Nevěděla proč. Viděla, že beruškám jdou zelené mšice k duhu a tak si vyčarovala pytlík zeleného hrachu. V úvozu hlasitě předly divoké kočky, zrcadlo se blištělo, osiky se třásly, čarodějnice, přidržujíc si drápky, běžela rychle po zrcadle. Na jeho okraji, ve stínu osik, měla u šedého lišejníkem porostlého balvanu ohniště. Čarodějnice doskákala k ohni a sundala pokličku z hrnce. V hrnci to zabublalo a kolem se šířila omamná vůně hrachové polévky, majoránky a rumu. Čarodějnice strčila do hrnce pařát, míchala polévku a tiše si zpívala. Proč není víc čarodějnic? Proč není víc klekánic? Lidi nevěří už na nic, ať je zima nebo hic. V lahvi bylo horko jako u žních. Slunce žhnulo, se stromů kapalo sádlo, čarodějnice se potila, pot se vypařoval a srážel se na stěnách láhve v husté, bílé, jedovaté kapky. Z dálky se ozývalo polední zvonění. Stočené prostěradlo se začalo kymácet a za chvíli žuchla doprostřed zrcadla polednice, kterou čarodějnice pozvala na oběd. Čuchla k polívce, strčila do ní prst, olízla ho a řekla: přidej tam trochu rumu, rum bude lepší. Čarodějnice sáhla do díry pod balvan a vytáhla láhev rumu. Rum byl hustý, měl barvu zašlého zlata a voněl jak starý mech. Čarodějnice nalila trochu do polévky, víc do sebe a podala láhev polednici. Ta si notně přihnula a obě začaly prospěvovat. Může bejt prázdnej celý dům, však na polici měj vždycky rum. Může ti doma chybět mouka, může ti doma chybět pepř, však flaška na tě musí koukat z police vždycky. To mi věř. Jak tak zpívali, tekly jim z očí slzy dojetí. Potom se pustili do hrachovky, ale to nevěděli, že čarodějnice a podobná havěť nesmějí hrách jíst. Proto ho čarodějničí máma nikdy nevařila, protože hrách je zelený a zelená barva dělá strašidlům hrozně zle. A zelený kulatý
jim dělá vůbec nejde. Jen polévku dojedli, začali se nafukovat a nafukovat, byli jako dvě měchuřiny a za chvíli vyplňovali celou láhev. A nafukovali se pořád dál, až se láhev s třeskotem rozletěla a pohádky byl konec. Tak si, Františko, pamatuj, že co je dobré pro berušky, jako šice, nemusí být dobré pro malé holčičky. A co je dobré pro malé holčičky, jako hrášek, nemusí být dobré pro strašidla. Dobrou noc. Tak na závěr ještě jeden gramofonový předěl. Poděkovat hlavnímu městu Praze, které velkoryse podporuje provoz naší knihovny a také naše literární večery, jako je tento. Pak chci připomenout, že tam na druhé straně na stole je taková zelená kniha, kam můžete psát svoje dojmy z tohoto večera. Zapomněl jsem říct, že to, co jste tady slyšeli, to byla ukázka z CDčka, které se jmenuje Magorovy labutí písně, nic originálního. A to CDčko vychází 12. prosince v lounském nakladatelství Guerilla Records a bude pokřtěno na koncertu Plastic People 14. prosince v pražské Akropoli a dá se koupit přes internet, pokud to umíte, anebo v obchodě Rekomando v Trojanově ulici v Praze. Tak to byla reklama Lábusova CDčka. A ještě musím připomenout, že po večeru, až skončí, tady bude připraveno nějaké občerstvení. Kuřáci najdou azyl v kuchyni. A cigarety musí mít každý vlastní. A jako úplně poslední promluví Franta Stárek Čuňás. A kdyby se našel ještě někdo, kdo má připravenou nějakou řeč, tak ještě může po Frantovi promluvit. Ale... Proč si myslíš, že mám připravenou řeč? Tak jako tuším. Protože to byl literární večer, tak se vlastně vzpomínal na Magora jako na básníka.
Já myslím, že je nutný tady ještě říct, že je to jenom jedna z poloh, který na Magorovi oceňujeme. Pro nás, který žijeme v undergroundu, tak je právě tak důležitý to, že ve své zprávě o třetím českým hudebním obrození formuloval a ty hlavní postuláty českého undergroundu. A další polohou jeho, na kterou bychom neměli zapomenout, je jeho organizátorská a manažerská práce. To znamenalo, že vzal na sebe tu odpovědnost za to, že něco organizoval, za to, že něco hrálo a za to, že to někde bylo a to taky pak odseděl. Takže to jsou ještě ty další polohy a našlo by se jich samozřejmě víc. Ale nebyla by to dobrý večer vzpomínek na Magora, kdyby tak si nezaznělo něco z toho skutečného života, z toho, co dělá to bláto, z kterého potom vyrůstají třeba ty básně. Že? A tak já vám řeknu takovou jednu veselou příhodu z natáčení. Asi řada z vás nevíte, že měl Magor, tam už je spousta jmen, že jo, Ivan, Martin, Jirous, Magor, a že měl ještě indiánský jméno, no. A tak já vám řeknu, jaký to je a jak k němu přišel. On v roce 90 pojali New Yorkský bohemistky takovou ideou, že vstoupí do české literatury, jako do historie, jo? A že to udělají tím, že uspořádají konferenci, na kterou pozvou všechny tři ty sféry tehdejší české literatury, to znamená tedy ty disidentskou literaturu, samizdatovou, ty lidi z té šedé zóny, který tady psali na Dobříši, a tu exilovou literaturu. A na té konferenci, že si všichni podají ruce, padnou si do náruče a bude už jenom jedna literatura česká a oni budou ty, kteří budou zlatým písmem zapsaný v budoucích historiích české literatury, jakože to zařídili. To byla idea sice pěkná, ale samozřejmě prostá pitomost. Začalo to, chyba byla už v tom, že najali jenom jedno letadlo z Prahy, jo? Že ten charter letěl prostě jenom jako jeden a my jsme, který jsme letěli teda za ten Dizent, tak jsme museli letět s těma z té šedý zóny. Začalo to už v tom VIP salonku na Ruzini, kde Magor škrtil nějakého profesora z Ústavu pro jazyk český a zrval na něj: ty debile, ty nevíš, kdo to je profesor Černý? Protože on redigoval zrovna tenkrát vyšlo nějaký první díl slovníku českých spisovatelů a pochopitelně z důvodu bolševiků, že? Tak profesor Černý pod Čechy byl. Jako. Tak se Magor dožadoval opravit. Takhle, jo. No a ty kolegové z toho Ústavu pro jazyk český začali toho svého kamaráda bránit a nějak nešetrně do Magora strčili, on jako upadl na stůl, to viděl Kořán, který už měl půl lahve whisky vypitou a taky tam někomu nakouřil, jo, a byla tam regulární rvačka. Začala prostě regulární. Takže už ty vztahy byly nastavený tak jako, že nebude toho objímání nic. Jako. Jsme sedli do letadla a tam ještě Magor chtěl vlíst s hasičským přístrojem. To byly drobnosti. Jako. Sedli jsme do letadla a oni teda nás teda rozsadili tak, že disidenti seděli na jedné straně a tam ty seděli na druhé straně, aby jsme se jako neprali o okýnka nebo já nevím. A nám to vyšlo tak, že já jsem seděl u okýnka, Magor u uličky a pak seděla nějaká spisovatelka, já nevím, co to byla, no, a nikdy jsem od ní nic nečel, ani jméno jezdil. A zase nějaký ty režimní literáti. Jo. Teď přinesli ten catering a tím, že ta ulička to je takováhle, jenom, že jo. Tak Magory tam šáhl za maso a dal ho tam ke mně a říkal, víš, on dlouho seděl, jo. Přebuje, jo. A v tomhle duchu prostě jsme přiletěli do toho New Yorku, jako jo. Dost jsme je trápili cestou. A
protože my jsme byli vítězové. A teď tam jsme se objímali, že jo, s lidmi z exilu, to bylo skvělý, jako výborný, jo. A začala ta konference, kteří měli připravený, dokonce já jsem měl připravený nějaký vovoknu něco a tak. A moc jsme tam teda nechodili na tu univerzitu, jako jo. On taky, to i ty česky jako Vaculík a ty, jako ty čekali, jaký budou mít tam diskuze se studentama, jo. Studenti měli zelený číro a oběli a tam kolečkových brusík a říkali, Čech, OK, jo. Byla celá diskuze se studenty. A teď my jsme tam moc nechodili a hlavně jsme jako chodili s Ginsbergem, Ginsberg nás vodil po nočním New Yorku, že jak jsme v East Village, překladiště kraku pro celou planetu, jo, kde se říká, že to je nejobávanější místo New Yorku, jsme tam ve 2 hodiny v noci v hospodách, jo, jsme šli do hospody, jsme se srazili s nějakým klukem ve dveřích, tak z toho druhu jsme se jako s ním, jo, a on se vrátil jako s náma dovnitř a půl hospody ho pozdravilo. Jsme řekli, ty, a tady dostaneme teda. Jo. No ale ku podivu, on se s náma zkamarádil, jo, a říkal, pojďte na Mejdán, pojď, to bude dobrý. Tak jsme šli a když jsme vylezli, on říkal, ne, po 3. ulici nepůjdem. Tam jsem jednou dostal sekirou do hlavy. A pak jsme šli jinudy a on říkal, jo, tady jsou ty garáže, tady jsme řešili, tady jsme překládali krak a přijeli policajti tam, no co jsme utíkali, takhle po těch střechách, jo, tady to znám, dobrý, jo. A my jsme si s Magorem říkali, ty vole, jak to vždycky se, a to už byl asi 3. takový příklad, jsme si říkali, jak to, když se s někým zkamarádíme tady, že to je vždycky gangster nebo zločinec, jo. Jsme říkali, ty vole, a není to v nás, jo. A tak jako, takhle to tam probíhalo, ale hlavně Magor ráno, to je ještě nejdůležitější jeho činnost byla ta, že jak tam třídili už tenkrát odpad, jo, a dávali do pytlů, různý barvy byly, různý odpad, a ve žlutých pytlích byly hadry, jo, a tak Magor to zjistil a chodil po Manhattanu, trhal ty žlutý pytle a probíral, co by se jako džíny bral, že jo, a tak, jako co by se dalo ještě v roce 90 v Česku, jako jo, se toho dalo upotřebit ještě hodně, jo. A to nosil do hotelu Washington, kde jsme bydleli, a poměrně high society takhle, a pral to všechno ve vaně, jako, jo, aby to jako nevez do Česka špinavou, nějakou špínu z Ameriky, to nebude vozit, že? Tak to všechno pral a rozvěšoval to po apartmá, jenomže to se brzo ukázalo jako malý a už bylo všechno na garnižích a všude jako vysely džiny a šaty různý. A tak začal věšet do takový ty místnosti servisní, kde jsou ty ledovače a takový, a to už se ten personál zbouřil, jo. To už řekli, ne, tak tam už ne, to je pro všechny, jako jo, tam jo. Tak nějak se zblížil se Sašou Berkovou a popisovat a tím jako se mu otevřelo další apartma, že to narval ještě tý Berkový to apartma těma hadrama, jako, no. A teď jako jsme, samozřejmě zpátky jsme pak jeli tak, že on by měl nadváhu asi 0,5 tuny, jo, takže každý mu dal igelitku a celý ten zájezd, co jsme jeli, tak jsme vezli jednu igelitku Magorovi, jako, jo, aby jsme ty nadváhy jako rozdělili po celý tým, no. Tohle to se tady stalo v roce 90, jo, v Praze jsme mu to všechno dali do taxiku, on to dovez do Ječný a tak se to rozdělovalo a tak. A asi za 3 roky, nebo to už jsem dělal v BISu, tak jsem měl nějaké jednání někde na východním pobřeží a přestupoval jsem v New Yorku, ale přestupoval jsem tak, že letadlo letělo až ráno. A tak jsem se z Piety ubytoval v tom hotelu Washington, jo. A přišel jsem tam a hned jsem ho poznal, toho recepčního, to byl takový hrozný chlap, takový vypadal jako něco mezi Indiánem a Černochem, jo. Ten se na mě podíval, zjevně mě nějaký poznal, vzal pas, podíval se do něj a říká, přijede taky ten muž, který pere prádlo. Já jsem řekl, ne, ten určitě nepřijde. On tady jste ubytovaný, jo. To je Magorovo indiánský jméno, muž, který pere prádlo.
další. Já jsem byl pověděl, že ne. Slyšel další do série ve starých historiích. Já nejsem.